Malešická továrna. Zastávka na Znamení. Příští zastávka depo Hostivař. Příští zastávka je na Znamení. Depo Hostivař. Přestup na metro. Zastávka na Znamení. Příští zastávka Nové Strašnice.
zastávka Limusta. Zastávka Zborov, Strašnické divadlo.
Zastávka Vinice. Zastávka Krematorium Strašnice. Krematorium Strašnice. Příští zastávka Vinohradské hřbitovy.
zastávka Želivského. Solidarita.
Vrchnice. Příští zastávka Vinohradské hřbitovy. Příští zastávka Želivského. Želivského. Přestup na metro. Příští zastávka Želivského.